Čus, vidíte u nového videa další Overwatch. Další cheater, doufám. Jdeme na to. Doufejme, že to cheater bude. Že to nebude ta dvojka. Dva šest, ok. Chudák. Měl mi říct, že mě... Okej, no, kámo. Už celkem vypadá i zapla. A dost lucky. Co dáš 4 kily za kolo? What the fuck? On má 100% headshot, ok. Mají furt AFK týpka, proč ho prostě nechytnou? Jako to dělá schválně. Kámo. Kámo. No tak. Kámo. Pojď teď dej one tap. They talking about your one taps. That's enough. Okay, no. Teď mě honí, jo. Teď se teda rychle udělal. Sedetá P251 Eagle AKčko AMK. Vůbec třeba nevíš, že jeden na top midu. Vypadá na Eagle, top mid Eagle. Ne, tak P250 to je. Bacha kámo, jde ti. Právně bude. Bude hledat. Co to kurník šopají, je 100% čutej. Vypadá jako by měl overwalk. Čo, ešte furt nekýkli toho vúpra. Tak si stavím to bombu.
5 mé 2. I pak zaspal úplně. Nula, nula, deset. Jako rádi všichni půjdou z midu. Furt mi nefunguje kvěk to, odpadnu to, odpadnu to. Furt nic. Nice. A vypne se to nebo ne? No. Teď kdyby střelil do toho smoku a zabil to v tom smoku, tak já bych ho reportoval. Kurde, 10 smrtí. Bacha na to úplně mohoši. Toho prostě museli slyšet. Lol. Já se aspekty s tím Robinem určitě primají. A ten Husky je nějaký podezřelý. Má, a jo, vlastně aspoň na četku, no. Bere se knife jako headshot nebo ne? Z začátku to vypadalo, ale neměl. Neměl, nevím asi, neměl mít, ne, a negrifoval, takže u dalších, to je mý rozhodnutí a u dalších Overwatchů a do jiných videí se uvidíme zatím. Čus.